Bílí tygři v uplynulém extraligovém ročníku znovu získali prezidentský pohár pro vítěze základní části. Po třetí za poslední 4 roky byli jasným favoritem na mistrovský titul. Jenomže ve finále tygry zaskočila Třinecká Saň a Liberečtí polikali při přebírání stříbrných medailí slzy. Jejich ambice v nadcházející sezóně jsou jednoznačné. Liberec je tým, který chce úspěch prostě každý rok, ale říkám, náš cíl je playoff a doufám, že to playoff uděláme. Já myslím, že ty hráči, spousta těch hráčů, i my, trenéři, si prostě pamatujeme, jak moc to bolí prohrát ve finále a budeme připraveni. Právě Patrika Augustu přitom čeká v nové sezóně ohromná výzva nahradit na postu hlavního kouče veleúspěšného Filipa Pešána, který přijal funkci šéf-trenéra reprezentace a v Liberci zůstal v uvozovkách jen jako sportovní ředitel. Uvidíme, jak se to rozběhne. Samozřejmě cítím velkou zodpovědnost, protože pod Filipem Liberec byl velice úspěšný. A já věřím, že to bude pokračovat. Jinak si myslím, že máme hodně podobný názor na hokej, na výchovu hráčů a začleňování mladých hráčů do týmu. Liberecká sestava doznala před nadcházející sezonou značných změn. Ze soupisky zmizela jména jako Vil, Kvapil či Ševc. Ten základ toho mužstva zůstal stejný. Samozřejmě nám odešel brankář, obránce a útočník, jedny z nejlepších v lize. Ale věřím, že se je podaří nahradit, ale ten základ, ten charakter toho mužstva zůstal stejný a to je nejdůležitější. Každý rok tady v Liberci to máme poskládaný skvěle, máme 4 vyrovnaný liney, která každá může rozhodnout zápas, takže se na to těším. Gólmanského mága Romana Vila by měl v bráně nahradit ex-chomutovský Justin Peters. Je to profesionál, v Chomutově myslím, že dokazoval, že to je kvalitní gólman, takže doufám, že bude podpora takovou, jakou potřebujeme. Věříme, že Justin pomůže nám jako celému týmu, aby jsme byli úspěšní. Že bude podávat ty výkony, které od něj očekáváme. Majstrštyk se libereckému vedení povedl v otázce posílení útoku. Z KHL se pod ještět vrací snajper Michal Bulíř. Vždycky člověk chce rád na vysoký úrovni, když tu extraligu hraje. A já si myslím, že v Liberci jak to zázemí, tak ten tým od marketingu po ledaře to funguje tak, jak má. Myslím si, že tam je dobře všechno nastavený a poslední roky je to vidět i na těch výsledkách. Je to velký pozitivum. Michal je ikona libereckého hokeje, už tam hraje dlouho, je domácí a prostě na ledě nám hrozně moc pomůže. No já doufám, že dá aspoň jednou tolik gólů, než dal loni, až odešel a doufám, že nás potáhne. S novým cvičitelem v aréně a novými dravými šelmami se tak dá očekávat další zuřivý útok liberecké smečky na nejvyšší příčky. Věříme, že ano. My budeme hlavně na ten týmový úspěch se chtít zaměřit a cíl pro nás je playoff. Playoff je zase druhá liga potom. No.